Další noční bouřky, které se prohnaly Olomouckým krajem z pondělí na úterý, po sobě zanechaly další spoušť. Hasiči vyjížděli k 35 událostem. V obcích Velký Týnec a Bělkovice Lašťany čerpali vodu ze sklepů a garáží, kam se při bouřce vlila z polí. Provizorně zajistili i 4 poškozené střechy. V Brodku u Přerova zase vytahovali dodávku ze zatopeného podjezdu. V několika případech řešili popadané stromy na komunikacích.